Takže nazdar, já vás vítám u dalšího dílu Minecraftu, našeho survivalu. Natočil jsem ještě jeden, ten je samozřejmě zestříhaný a samozřejmě, že když to chci překonvertovat, tak to má přes 100 giga, no, přes 150 giga prý. Takže můj počítač nemá tak velký místo, takže až to pořeším, tak když tak, jestli budete chtít, tak ho můžu vydat, protože jsem našel opuštěný důl, jak vidíte se mnou, a spawner spider. Takže našel jsem úplně velký megadůl, půjdem se do něj a ji určitě podívat. Protože se chci podívat pod tím opuštěným dole. Ale ještě na reagování si udělám takový vstup do mýho castla. Takže... Tak. Vidíte určitě, že mám novou postavu. Ano, má to být moje vlastní podobizna, jenom že je to asi 10% šance, že se mi podobá. Nemá brýle a je to úplně na prd. Ano, skin tvorba selhala. No nic, asi si dám pak zpátky soupa. Takže jdeme postavit nějaký ten vstup. Matroš, jo tady. Kobelšťouní, dáme si, udělám si schody. Musím si uklidit ještě z prozkoumávání dolá, natěžil jsem úplně mega vela uhlí. Rotten flash, tak to nebudu potřebovat, to dám vypalovat. Ne, tak, seď tady. Jo, dáme si sem. Takhle. Dáme sem. No tak. Dáme vypalovat, proto dáme vypalovat zlato. Tak. No, vidíte, že mám úplně mega uhlí. Tak dá uhlí železa. Mám dva staky. To protože tam byla úplně mega velká ta. Jak se tomu říká? No. Důl takhle, ne ta, ale ten důl. Úplně zabijácký, no. Počkej, takže máme málo masa, tak vezme si maso, tak no, 6 masa bude stačit. Lapis, zase pak udělám takový menší sklad. Takže... To bude v pohoda. Počkej, tak, tak. Tak, tady budu potřebovat crafting table. Děláme si... Tak, tak. Hop, máme schody. Jak nějak, hop. Tak. 40 schodů to by mělo stačit do výstupu. Tak, lopatku si vezmeme nějakou, máme? Nemáme. Teda pokud nejsem slepej. Tak. Tebe nechcu, tebe chcu. Tak. Uděláme si lopatku, ať můžeme vyrovnat terén. Hop. Hop. A máme lopatku a jdeme vyrovnávat. Tak, uhni. Si sem dám asi pak pressure platey. Pěkný vítr nám fouká. Takže počkat, takže... Tak. Takhle budou schody, tady takhle pak bude zábradlí. Takže musíme... Tak. Takhle to bude. Tak. Cobblestone mám dost zatím. Není potřeba... Sakra, vlez tam. Není potřeba zatím moc těžit. Takže počkat, takže... Tak. Tak. Takhle by to mělo být. Tak, takhle. Hop, ne, tebe nechcu. Takhle tě nechcu. Tak. A to půjde až sem někam dolů. Tak. Tak. Ne, tam ne. Kam ty se cpeš? Tak. Tak. Tady máme hlínu. To odstraníme. Hej, tam je tma. Hop. Máme tam čobl. A tady už je kámen. Kámen, kamení, čau kamení, dár kamení. Kámen, kámen a kámen zase chybí. Hop, hop. A to byl taky pěkný lak. Tak a kaž. No, tady pak uděláme to menší, ale já jsem chtěl jenom takové menší to, aspoň ať máme nějaký vstoupek.
Takže teďka tady bude taková rovina. Tak, taková cestička tady bude. Tak, tady takhle schody. Schody, schody, ty takhle zarovnáme. Tak, a odsaď se bude takhle vcházet, takhle. Hop, hop. Hej, lag. Když jsem to hrál naposledy, jak to pěkně, tak to vůbec nelagovalo. Nevím, čím to je. Čím to je, že mě laguje Minecraft. A když se tak snažím, tak nelaguje. Čím to je, že mám tak málo materiálu. Protože nechodím těžit. Jednoduchá odpověď. Tak. Jo, takže teď to budu ještě takhle zkrátit. Hraje nám krásná písnička, něco jak z Jurského parku. Ne, tebe nechci. Kdybys byl kobl, tak bych tě tady nechal. Ale jak jsou toto? Ne, tebe nechci, hop. Tak. Máme takovou krásnou cestičku, teďka už jenom uděláme z cobblestonu. A to se má udělat, jo, takhle místo trávy. Tak, hop. A došel bych hobl, musím pro novej. Vypadá to, že dneska budeme mít asi problémy s matrošem. Tak, hop. Takže takhle budu muset zastavit. Tebe nechcu. Ups. Kaž. Takhle. Tady to zhodíme. Uděláme, jestli si máme ještě nějaký kobl. Tak. Ne, čekej, já už jdu. Čobl máme zatím. Máme. Posadím vás taky, tak jdeme. Když tak to dodělat. Tak. Ne, blbost. Co to dělám? Tady má být ještě. Tak. Takhle se hýbe ještě jedna brána, takhle. Nějaká malinka ta. Tak. A máme takovou malou cestičku. Krásnou. Že si ji osvětlíme. Takže. Sem, takhle, tak, a tady nahoru, takhle, ne, to vypadá hnusně, sem, na to dáme, tak, to by bylo. Děláme takovou menší to. Ne, takhle ne. Až to ve spodu. No, třeba tak. Takovou malou bránu prostě. Ups, co to bylo? Hlínu sem hodíme. Tak. Ne, to je hnus. To je hnus! Já jsem to chtěl... Ne, takhle. Kaž. Tak a... Tak, ano, krásná brána. Mně se líbí, jak z Číny, taková. Tak, a sem hodíme takhle sem, ale to se dát nedá.
OK. A nechápu proč. Ah, dobrý, už jsem to pochopil. Tak ty táhni, ty je potřebujem. Tak, je večer a to znamená vydat se do hlubin. Takže se jdem vybavit a jdeme se podívat do toho opuštěného dolu. Ukážu vám, jako pekelnou díru jsem našel. To už dlouho neviděli. Takže počkat, že máme ten. Uděláme si nový ještě ten krump. By náhodou. Tak. Schováme. Louče budeme potřebovat, takže si vezmeme ještě styky. A styky si musíme i nějaký udělat. Tak. To by bylo. Tady. Nepotřebujeme nic. Chci mít tak vodu na lávu. Tady. Vezmeme si pro jistotu. Tak, uděláme si pochodničky. Myslím, že budeme ještě více potřebovat pochodní. Takže si ale udělám ten krumpáč. Hop. Tak, meč by jsem si ještě měl udělat. Si pamatuju, jak jsem minule neměl. Počkat, co dělám. Tak. No a ještě toto. Tak. Máme krásný stack a 11. Takže počkat. To, že jsem to chtěl, meč. Takže ještě potřebujeme dřevo, který původně asi nemám, takže si budu muset znovu udělat. A meč. Tak. Žrádl s sebou mám. Tak jo, hop. Ne, tak hop. Hop. Tak, máme meč. Lopatku, dobrý, a sekeru mi nepotřebujeme, protože tam dole určitě dřevo nebude. No maximálně tam ty plenky, že, ale to je pěkně. Čekej. Chceš bugnutej nebo co? Mečům. Čekuj. Tak, a jdeme. Meč do ruky. Po naší krásné cestě. Au. Jsi si mohl ještě udělat brnění. Na to jsem úplně zapomněl. Železné brnění. Tak. Počkat, co mám? Počkej, co mám? Mám čepicu a bodky, že? Jo, čepice a bodky, takže už jenom legíny a velký armor. Tak. Tak. A jsem celý ve železné zbroji. Tak. A já jdu na lov. Tak. Hopla. Hop. Tak. Toto je náš důl, který jsme objevili. Půjdeme po té hlavní, tam kde něco je. Vidíte, že to ani moc není daleko, a jenomže tady se dá tak snadno zabloudit. Podívejte, tady máme spawner za chvíli. Tak, tady je spawner pod náma. Tady, vedle. No, on bude vidět tady, vidíte? Tady je spawner. Pavouku, tady mám to, udělám si z toho trapku. Ano. A tamtým směrem je ten spuštěný důl, který jsem našel pak náhodou, když jsem ještě vykopával suroviny, který jsem při tom videu nevykopal, takže jsem se pak vrátil a našel jsem to, takže to jsem ještě našel. To ve videu nebylo, to jste nepřišli, takže to vám také ukazuji, jakoby. A teď se válí železo. Vykopal jsem prostě to, na co jsem narazil, prostě já jsem zkoumal ještě pak dál tu jeskyňu. A narazil jsem na ten důl. Tak. To by bolo. Čo bolo, to bolo. Tak, uhlí. Vezmeme si. Já již tak vím, že tady bude uhlí, takže si pro ně můžu zajít. Železo samozřejmě, že vykopu, to nám
To bude asi naše základní surovina, než najdem plno diamantů na diamantovou zbroj, což bude asi minimální šance, co se nám stane. Takže tady máme spawner. Teď jste se mi zanechal, že jo? Ne. Hej, proč máme jeden? Proč? Já vlastně, já jsem vykopal tou hlí, že? Ty jsi takovej zapomnětlivej, Brumlo. Tak, tam máme houbičky. LSD. A myslím, že tady masa jde do toho. Do toho dolu. Bo. Tak nevím. Vidíte, tady se dá snadno, úplně snadno ztratit. Ukaž. Ale už jsem blízko, když se tam prokopu zdí, no. No, tak jsem se ztratil. Takže se sem prokopu zdí. Dělám si takovou menší cestu. Ne! Jsem se lék, ještě jsem si udělal ten novej. Aspoň se natěšíme nějaký cobblestone. Třeba narazíme na diamanty. Takže opuštěný důl je tady. Takže by za chvilku, tak by se měli buď narazit na dřevo, nebo někde poblíž by se měli vykopat. Tak. A, vidíte? Dřevo. Se slepí! Takže toto zničíme. Tak. Jdeme prozkoumávat. Berem zlato. Počkat. Já ti dám míru milovná. Prajzy. Jsem si říkal, že jsem nenarazil na žádný potvory. Hop, ne. Se mi nepovedlo. Assassin's skill se mi nepovedl. Tak. Nebyl to pavouk? Jsem se zdál, že jsem tady viděl toho cave pavouka. Jsem asi jenom fakt zdál. Zombík. Resident Evil. A už to tady začíná hučet. Krásně. Tak, ale když tady už je tma, to si osvítíme. Je zombík dole. A já slyším ty pavouky. Nebudou někde pode mnou nebo nade mnou, ale... Tak já přesně nevím. Vypadá to, že nade mnou, no. Ale já jdu pod. Protože já se jich bojím. Haló, Prajzy. A, já jsem na tom stejném místě, aha. Tak asi budem muset nahoru, no. Já jsem si nevzal sebou tu hlínu, že? Tady je láva, tady je nějaká džoura. Ale a tady už končí cave. Ukaž. Kam to všechno vede? Jo, to se takhle obchází. Hej, kopeme tu železo. Tak. Dlouho nebyl Minecraft, jo? Já vím, já jsem se pořád snažil řešit tam ten díl, jenomže ten díl je fakt, má 50 minut, byl to takový speciální, jenomže ten hajzl je moc velký, takže můj počítač to nebere. Tak. Tady máme další železo, taky vykopeme. Tady. Tady. Je pořád nějaká jeskyně, do které už nebudem, protože já jsem slíbil, že budem v caveu. A ani nevím, kam jsem si teďka právě vyšel, protože jsme od toho 69 kostiček. Takže jdeme. Hop. Hop. A jdeme prozkoumávat. Creeper! Hehehe.
to byl teda fakt, to jsem se fakt lekl. Dneska mě pěkně vytrolil, nebo spíš včera už to bylo. No, včera mě pěkně vytrolil mikrofon. Jak jsem dělal ten talk, tak jsem říkal, že budu uploadnout Black Ops, že multiplayer, samozřejmě, že můj mikrofon mě zradil a já jsem ho měl vyplay, takže mě nenahrával zvuk. A pak jsem si uvědomil, že ho můžu dohrát audiově. Audiově. No má je to, že bych do toho kecal, jenomže to jsem tu hru už dávno, to video jakoby vymazal. Takže nebude. Tože vidíte. Však, jak bude ček zdravý, tak natočíme pro vás, bude to natáčet on, protože to moje nahrávání je úplně, vy navíte co, na Pikachu. Tak. To by bylo. Jaká láva, krásná, kterou hnedka zaspem, protože nemám chuť do ní spadnout. Tak. Vejdeme si ju. Kam tady spadl kapavouk. Já doufám, že mě je zhodí. Blbeček. Tak se oddáme to. Ne! Tak toto byl mega skill! Ne! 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 Ne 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 ne. Já tu nejsem. Takže se najíme. Tak toto byl teda fakt hnus. Ještě k tomu písnička nám hraje. Tak když se nám dobije život, tak co? No. Nevím. Ráno jsem právě vstal, takže jsem ospalej ještě. No. Už máme půlku života, tak pomalu se začne vykopávat. Kam nás to zhodil? Nás zhodil někam, tu už jsme prozkoumali, protože tady jsou moje torčky. Hej, kámo, to jsem měl dělat. Tak se vyhoupeme nahoru. To někdy bude ten, že já už ho slyším. Tak pojď! Pojď si! Ne, já se tě bojím. Ne! Tam je někde, tady někde. Bude na druhé straně, no. Ne. Man. Kde jsi? Ne. Ty vole, ten lag ještě k tomu. To bych chtěl najít nějakou spawner, ale tady jsme nebyli. Slyším vodu. Jsi škrabal, říkám se. Tak. Ah, zombík. Zdravám. Hop. Jaký spawner by to chtěl? Oh, creeper. Tak jdem fightit. Díky. Tak tady už jsem byl, asi. Když tady moje čeho torčky. Když pojďme se dolů. Lapis lazuli. Láva. Lapis lazuli, dlava! Už se celé kde ní spadnu. Tak. Tak tady nic zajímavého není. Ná! Tak. No a já si teďka ztratil, kudy mám jít. Tady, že tady to bylo. Jo, tady ten lapis. Jo, tady nahoru. Tady vybuchl ten creeper. Tak. Půjdu tady. Takhle. Hodíme torčku. Tady láva je nebezpečná. Tak. Tak. Tam semka nahoru. Tady jsme ještě nebyli.
Skeletoni. Takže by spawner. Že by tady byl někde spawner. Au. Ah, fight. Hop, nebo tady byl jenom náhodou, takže jsme prostě tady spavli tolikrát. Tam je nenechá spát. Já si to zjistím. Ale slyším tady pořád zombíky. No. Ale zlato. Ukažte tady. Jaká sexy díra až dolů, kde nic nevede. Tak jdem fajtit. Hele, spawner, ne? No jo, spawner, ale koho? Asi zombíku. Ne, skeletonu, juhu! Tak toto se mi líbí. Tak, to by bylo. Co máte v Českách? A jo, střelný prachy. OK, sedlo. Tak jo, takže máme. A, to by bylo daleko od sebe, že jsem si udělal dvojitou. Ne. Tak. Není tady ještě jeden spawner? Samozřejmě. Hezký. Takže budeme mít... Máme double spawner. Budeme mít double mob trapku. Určitě. Zasypanej gravelem. Pohoda. Máte vy. Ty vole, tady kyblíku budu mít. Není tady ještě nějaká čestka? Třeba zasypaná v gravelu. Ne, creeper ne, creepera nechci, ten by mi ten spawner mohl zničit. Ne. Enderman! Hahaha, ale žádný oko z něho nevypadlo. Tak toto byl hnus. Pojďte mi někdo vyměnit plíny. Hele! Nazdar, zombie! Daj! Tak jo. Tak to by bylo. Máme dva spawnery vedle sebe, takže si hned označím. Spadli mimo, ale to nevá. Takže ukaž, takže... Takhle. Et. Takže... Dneska je to spawn, bude to bílej. Takže to je takhle na tuto stranu, že? Jo, OK. Close. Takže skeleton, tak to je jedno, jestli tam mám chybu, to je jedno. A tady je zombie. Et, a tady bude zombie. Pavner a bude to taková hnusná zelená čára. Tak chci dělat zelená. Takhle. Dáme trochu do tmava. Tak. Close.
Tak, to by bylo. Tady jsme ještě neskoumali. Tady nějaký zlato. Já vím, že tam bylo zlato vzadu, ale... Nechce se mě teďka moc vykopávat pod těma kolejama, nebo... To víc, jsem se moc línej. Jsem línej člověk. Tak, tady končí. Buknutý světlo. To napravíme. Tak, zlato. Tak. Sorry, Batman je malej. Takový etek výši. To byl assassin skill. To byl úplně masterský assassin skill. Tak se sem podíváme, co tady bude. Jestli tady bude ještě další spawner, tak to už mě zabije. Ne. Ale někam to vede, takže z toho svítíme. Tak a dáme si život, nebo jídlo. Tak. Vede to úplně do prv. Tak, já si myslím, že už by se to měli ukončit, takže pojďme na povrch. Jenomže nevím, kudy má. Batman! Tak. Creeper. Já jsem skilla. Takže tak. Vezme si kyblíček. Tak. Pojďme se tady dole. Dole je prd. Čekal jsem, že tady budou diamanty, ale to by jsem byl hodně naivní. Tak jo. To je... Normální pavouk, dobrý. Myslím si, že to je ten jeskyní. Tady nic není. Tak. No tak začne se pomalu vydávat na povrch. Tam tady má. Já slyším někde skeletona, nebo... Je ta skeletona. Endermana. Tak. Tady jsme ještě nebyli, tak cestou to poskoumáme. Ukaž. Tak nic. Tak pojďme na povrch, zásadně nevím, kde jsem. Ukáž mapu. Jo, já jsem tady, takže... Asi budeme si hrát na dolaře vzhůru nahoru, takže budu kopat pořád nahoru. Protože fakt se mi nechce hledat se z toho bludiště. Slyším cave pavouka, asi. Ne, já tady nejsem. Tak, to by bylo. Takže si sem osvítíme ještě. Je zavalený ten, nějakej. Dám lopatku, a? Kaš. Máme tady ještě nic. Tady nic. Ne. Tak jo, vydáme se. Enderman, jdu po ním. Ne. To na mě zkouší. Pojď.
To. Hele, nejděz mě. Tak pojď no. Pojď si. No. Ah, takhle jsem to nemyslel. Mám tě, Aidle. Já jsem to myslel tak, že pojď si, ale pro smrt, ne pro moji smrt. Ne, skeletoni. Ne! OK, takže tady to začíná být hodně nebezpečný, takže... já jdu nahoru. Tak. Takhle za kopu. A jdeme na povrch. Tak a to bude sranda, až tady na mě spadne písek a já se začnu zabíjet. Ale jsem s tou už. Už jsme na povrchu. Takže připravuji si i lopatku už. Tak, přesně tak, toto jsem čekal. Hop, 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 hop. Takový menší monument si uděláme. Hop. Hop, hop, hop. A já jdu domů. Tyvo, tady je potvor. Ne, já tu nejsem. Já tu nejsem. Říká vám něco, že tu nejsem. Vy mě nevidíte, ale... Vy mě sice vidíte, ale to je jenom váš přelud. Po naší sexy cestičce. Kdyby jsem si pak měl udělat bránu. Tak. Tak a tady bych to ukončil tím, že si hlavně do postele. Takže... Já se s vám maloučím u tohoto videa Minecraftu, doufám, že se vám líbil. Menší zážitek z opuštěného dola, 500 lidí tam je pořád čeká. Takže já se s váma loučím a u dalších videí Mafie, Ender Dangerous 2 s Chicken Iceman nebo u dalších Minecraftu, nazdar!